Takže ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa. A dnes to bude jenom taková krátká informačka o našich videích. Tak jdeme na to. První video, které budeme točit v nejbližší době, bude téma Vánoce, Nový rok, Silvestr. Prostě zkrátka třeba, co jsme dostali k Vánocům a tuhle vánoční tematiku. Nebo spíš po vánoční tematiku už. Druhé video bude speciál za 4 odběratele, za které vám už moc děkuju, ale určitě vám uděláme i nějaké větší překvapení nebo větší video, které si určitě zasloužíte. A třetí video bude fakta o nás, třeba 10 faktů o Sofii a 10 faktů o mně, Ole. Takže to je asi všechno zatím z nejbližších seznamů videí. Doufám, že všechny stihneme natočit. Kdyby náhodou ne, tak nás prosím omluvte. Ale doufám, že to vyjde. Tak ahoj! Mě to nejde zmáčknout.